Takže vítam vás na našej prednáške, ktorá má názov, alebo venovali sme sa v tejto práci porovnávaniu koreferenčných výrazov v angličtine a alebo koreferenčných prostriedkov v angličtine a v češtine. Začneme hneď príkladom. V angličtine it switched to a caffeine-free formula using its new Coke in 1985. V češtine v roce 1985 přešla na bezkofeinovou recepturu, kterou používá pro svojí novou kolu. V tejto vete pár viet vidíme niekoľko zmien, keď prechádzame z angličtiny do češtiny, je to teda preklad do češtiny. Klasický problém toto. Sa nám mení na nevyjadrený podmet. Formula using, to je participium, ktoré sa mení na kterou, na vzťažné zámeno. A takisto it's new coke je privlastňovacie it sa mení na reflexívne privlastňovacie svoj. Jo, to máme, to je s, no, nie, to je s PCEDT. No ja sa na to musím pozrieť, lebo ja som to robil ako copy-paste z PCEDT, takže ako, možno, že sa tam sa vloudila chyba, no. Takže vidíme, je tu už taký prvý náznak, že rôzne jazyky používajú rôzne prostriedky na vyjadrovanie koreferencie. Takže my sa na toto pozeráme teda na angličtine a češtine a z takého pohľadu syntaxe a hloubkovej syntaxe, teda tejto gramatiky. Aké sú motivácie? Tak jednak pre mňa sú motivácie, ja som ako prišiel s tým nápadom a pre mňa sú motivácie hlavne. Tak na začiatku je tam nejaký detekcia anaforu. Keď chceme rozpoznávať koreferenciu, najprv musíme zistiť, ktoré sú tie ktoré výrazy budeme tú koreferenciu určovať. Takže v ďalšej časti prednášky uvidíme, že definujeme si rôzne triedy zámen a anaforických nul. Takže tieto pravidlá na definovanie nám môžu pomôcť ako vylepšiť pokrytie a presnosť pri detekcii anaforu. No, o to zaujímavejšie je práve bilingválna alebo rozpoznávanie koreferencie na dvoch, zároveň na angličtine a češtine alebo na dvoch jazykoch. To sa môže použiť buď pri tribankingu, ako sa podobne používa spoločný parsing, keď je paralelný tribank, tak lepšie funguje parser, keď využíva obidve strany, keď ich má k dispozícii. Podobne môžeme použiť aj bilingválny ten coreference resolver. Ale je to trošku také umelý problém, pretože normálne paralelné data nie sú až tak bežne k dispozícii. Tak myslel som, že alebo taká moja idea mohla byť, alebo je, použiť semi-supervised, alebo čo to je, technika strojového učení bez učiteľa, ale s polovičným učiteľom, s častečným učením alebo učiteľom. A je to konkrétne co-training, pri ktorom sa využívajú ako dve sady feature, dve sady rysu, ale toto, tu by sme používali jednu sadu z jedného jazyka a druhú sadu z druhého jazyka a výsledkom by mohli byť systémy pre angličtinu aj pre češtinu, ktoré môžu fungovať bez toho druhého jazyka, takže iba čisto na monolingválnych textoch. Je to taká moja idea, neviem, či to bude fungovať, ale aj preto som to nejako začal s týmto výskumom. A ďalšie úplne prvotná ešte idea, to Zdenek trošku ma inšpiroval ešte dávnejšie, že pri preklade práve z angličtiny do češtiny niekedy riešime problémy, že keď prekladať participium, tak sa mení na vzťažnú klauzi. A takýchto vecí je podobne, alebo koreferencie gramatické sa menia na textové.
A takže chceli sme ako zistiť, ako vlastne, aký je v tom systém, ako sa to mení, aby sme mohli to potom aplikovať v preklade napríklad. Teoretické? Tak teoretické motivácie také řeknu pár slov jenom. Především je zajímavé srovnávat koreferenční prostředky v češtině a v angličtině. Je to věc, kterou jsme ještě moc nedělali a celkově máme anotované oba korpusy na koreferenční prostředky a zajímavé se podívat, jak, jestli stejně nebo různě a jak různě fungují koreferenční řetězce v češtině a v angličtině, jaké prostředky na to používají. A prvně, úplně hned, co nás napadlo, tak bylo několik věcí, například, že čeština používá hodně vztažné věty tam, kde používá angličtina nefinitní klauze. Takže v tom se projevuje v angličtině daleko víc anaforických elips. Na druhé straně je takové další trošku detailnější věci, ale lingvisticky zajímavé používání posesivních zájmen v angličtině tam, kde čeština je nepoužívá, anebo používá třeba dativního posesora, takových jako they took their something a potom zlomil si nohu. Jako, tak tohle, to, jako tohle na sebe to celé. Tohle pak ještě ukážeme například. Dostaneme se k tomu například. Ale rozhodně srovnávání jazyku, prostě srovnávání češtiny a angličtiny v tomhle ohledu je docela motivace teoretická. Takže teraz vám představím, ako bude prebiehať naša prednáška, alebo ako sme vlastne postupovali s prácou. Začali sme teda od paralelného tribenku, anglické stromy, české stromy. Definovali sme si triedy uzlov, ktoré nás zaujímajú, takže konkrétne podľa kvírka v angličtine to central pronouns, neviem, či existuje v češtine nejaký spoločný, sú tam vlastne osobní, přivlastňovací a je reflexiva. Zvratný, jo. Potom relatívne, vzťažné zámena a anaforické nuly. Potom sme jednak zobrali, použili sme alignment, ktorý už bol v PCEDT, teda pracovali sme s PCEDT, to poviem ďalšie. Ale takisto sme ten alignment ešte vylepšovali, to vysvetlím. A na základe alignmentu, alebo alignovaných uzlov, zarovnaných uzlov sme vypočítali štatistiku, extrahovali nejaké príklady. Takže toto je nejaká souvisící práce. Související práce pochází z různých směrů. Jedna věc je teoretická lingvistika, výzkum anafory a s tím související taky částečně typologie, což je teorie saliences a referent activation theories, částečně od Givona už v 80. letech, 90. letech 20. století, která zrovna umí srovnávat jazyky na základě anaforických prostředků a používá se pro typologii anaforických prostředků v jazycích. O tom existuje docela dost literatury, ale dost obecně. A na druhé straně k tomu přispívá korpusové výzkumy, které mají anotovanou koreferenci nebo anaforické vztahy. A tam těch výzkumů zase není tolik. Srovnávání anaforických prostředků založených na korpusu je málo. Takže co se týká zpracování přirozeného jazyka automatického, tam takisto koreferencii v dvojjazyčných dátach alebo na paralelných korpusoch sa nevenovalo až tak veľa pozornosti ako napríklad syntaxi alebo parsingu. Ale hlavne teda väčšina práci sa zameriava na tzv. Projekciu koreferencie, takže projekciu z jedného jazyka do druhého. V tom prvom prípade je to z angličtiny do portugalčiny, v druhom prípade je to z angličtiny do rumunčiny. A takisto sú tu práce väčšinou teda od naše práce, čo sa týka češtiny a angličtiny. Jednak ešte predtým, alebo je tu diplomová práca, ktorá porovnáva posesívne zámena v angličtine a v češtine na
na beletristických textoch. A potom toto je dvojazyčná štúdia vyjadrenia anaforu, alebo nevyjadreného podmetu, alebo rôznych typov anglického it a rozpoznávanie aj na základe paralelného korpusu. Potom preklad it a na záver takisto. Toto je vlastne nedávna práca, pri ktorej sme použili aj data z tohto výskumu, kedy sme vlastne využili české alebo anglické anotácie na rozpoznávanie antecedentov alebo koreferencie v češtine a naopak. To je rýchle. Takže používali sme samozrejme pražský česko-anglický závislostný korpus. Myslím, že to asi nemusím nejako popisovať bližšie. Tuto je tá veta. Takže sa môžeme pozrieť, že ako je to. No je tu svojí. S dlhým i. No. Jo, takže môžeš možno popísať stručne. PCEDT obsahuje anotaci koreference, tady jsem vypsala jenom to, co jsme v podstatě používali pro tento výzkum, tak je to za prvé gramatická koreference, na kterou se tady nejvíce opíráme, což je koreference zvratných zájmen, koreference vztažných elementů prostředků, koreference u sloves kontroly a kvazi kontroly ani ne, tady jsme nepočítali, a koreference u slovesních rozvítí zdvoj závislosti, typu John saw Mary run around the lake, koreference aktoru slovesa run a pacientu slovesa saw, totiž Mary a toho, kdo běhá. A ještě v PCEDT je anotovaná koreference v konstrukcích s reciprocitou, ale tu jsme nepočítali, tu jsme zrovna z výzkumu vyloučili. A potom je PCEDT obsahuje koreferenci textovou, což je anaforické vztahy zájmenné, typu, který je tam uvedený, Helen asked her mother to wait for her, tedy to her, coreferenční s mother, a she, coreferenční s, teda naopak, sorry, Helen and asked her mother, her is coreferenční s Helen, but she did not agree, she is coreferenční s mother. Tento vztah je textově koreferenční, protože není závislý jenom na gramatických pravidlech jazyka, ale i na širším kontextu. Taky do textové koreference patří elipsy textové, takže v češtině Helena poprosila maminku počkat na ní, ale nepočkala, tak aktor nepočkala je taky spojen textově koreferenčním vztahem s maminkou. A ještě PCEDT obsahuje jméno koreferenci, kterou jsme tady vůbec nepočítali, ale ta tam teďka nově je. No, pracovali jsme s PCEDT 2.0 a to, která to ještě neobsahuje. Verzii, takže. Takže v rámci PCEDT jsme se zamerali iba na velmi, alebo velmi malou časť, no polovicu jednej sekcie PCEDT. A tu můžeme vidět nějaké statistiky, okolo 1000 věd, okolo 20 000 uzlov. A tu už vidíme prvý náznak, že tie koreferencie alebo tie prostriedky budú iné v angličtine a v češtine, pretože pomer gramatické a textové koreferencie je opačný, takže dá sa očakávať, že aj tie výrazy, ktoré sú viazané na tie typy koreferencie, budú asi odlišné. Tak, popíšem... Prosím? Popíšem teraz tie triedy, ako sme definovali triedy, na ktoré sa zameriavame a medzi ktorými budeme hľadať tie vzťahy, tie, ako sa menia. Takže jednak sú to, ako som už spomínal, tie centrálne zámena, nazvime to tak, stažní zámena a anaforické nuly. A na začiatku musím povedať, že
nedefinovali sme tieto, túto množinu ako, že vyberieme z korpusu tie, ktoré sú, uzly, ktoré sú koreferenčné. Počítali sme s tým, ako je to zase s tou motiváciou na spracovanie prirodzeného jazyka, že tú informáciu o koreferencii nemám. Takže snažili sme sa vytvoriť množiny uzlov na základe iných parametrov morfologicko-syntaktických, tak, aby sme pokryli tie koreferenčné výrazy a zároveň mali čo najvyššiu presnosť v tom určovaní. To je práve, alebo tam je tá motivácia v tom anafor detection, určovaní anaforu. Takže, ako som už sme spomínali, tak tie centrálne zámena, zamerali sme sa teda, pretože v PCEDT sú, alebo v dvojke PCEDT sú anotované iba tretie osoby, takže iba na tretie osoby a osobní tie prívlastňovacie a zvratné prívlastňovacie v češtine. Áno, a takisto sme zahrnuli v angličtine it, ktoré nie je vlastne reprezentované na tejto gramatickej rovine, čo sú vlastne pleonastické it. A tieto central pronouns must be expressed on the... Takže vlastne, jo. Ano. Mě je centrální zájmena, který to nazýváte, musí být vyjádřený na povrchu, ale to neplatilo češtině, když je to proto, No, my to tam, my to takhle prostě říkáme, že ty centrální, to jsou ty vyjádřené, které jsou tohle. A pak ještě máme zero zvlášť, prostě je to jiná skupinka. Součástí specifikace toho, co je jo. centrální. Jo. Tie nevyjadrené podmety vlastne prostě budú v inej skupine. Proste na nuly sa dívame zvlášť, aby sme videli, co sa mapuje na co. Sťažné zámena, štandardné sťažné zámena, ktorý podobne pri anglickom that práve som použil heuristiku, aby sme vylúčili that, ktoré uvádzajú podradiť si klauzy. Zahrnuli sme takisto adverbia, ktoré sa správajú, ako ktoré uvádzajú vzťažnú vetu, takže v angličtine how, where, why, v češtine kde a kdy. Nie je tam úplne, napríklad v angličtine sme zahrnuli how, why, v češtine proč aj jak nie sú zahrnuté. Bolo to Myslím, že tam v tej češtine nie sú ani... Je to, ako nebude tých prípadov veľmi veľa jednak z tých dáta, s ktorými sme pracovali a možno som ani nenarazil ako na koreferenciu, takže mi to odtiaľ vypadlo. Ale, ako, sú to jednotky prípadov, ktoré sa týmto ako by sa vyriešili, keby sme to zahrnuli. Áno, to sú sťažné zámena. Niektoré, tak, podobne ako pri tých anglických centrálnych zámen, tak niektoré sťažné zámena nie sú reprezentované na tejto gramatickej rovine. Sú takový korelatívni, že jo? To, ako to, co chce říct, tak to sme tam počítali taky. Tak a numeral kolik? Takže, no, anaforické nuly. No a k těm zírom jenom řekneme, že v tom... výzkumu, v tomhle konkrétním výzkumu jsme nerozlišovali mezi core a persprone. To jako důvod byl spíše takový technický, řekneme, protože když jsme na to začali dívat na alignment a na to, co čemu odpovídá v češtině a v angličtině, tak jsme přišli na malinké nesrovnalosti v češtině a v české a anglické anotaci. Protože na jedné straně rozlišujeme v tektogramatické anotaci mezi telematem core, který se používá v konstrukcích, kontrolách a ještě některých jiných gramatických případech gramatické koreference. A persprone je spíše používaný pro textovou koreferenci. V angličtině je to občas nedůsledně, protože v případě, kdy je třeba John bumped into Murray riding a car, tady je ta situace, ten aktor není definovaný úplně gramatickými pravidly, nebo tak jako prostě anotátoři, když dělali tektogramatiku, tak občas to anotovali jako core a občas jako persprone. Prostě u těch gerundiálních konstrukcí je to částečně nedůsledný a proto
nám to nakonec potom bylo celkem jedno, brali jsme nuly jako nuly, tak jsme to vzali jako celkově takhle dohromady. To by se dalo vyčistit v podstatě, to jako není zas až tak úplně zásadní věc. Takže tu vidíme teda statistiku, kolko z těch, alebo kolko jsme týmto selekciou těchto tried zahrnuli uzlov, takže to jsou tie stĺpčeky covered. Koľko z tých pokrytých uzlov je koreferenčných. Takže vidíme napríklad u vzťažných zámen sme zahrnuli takisto veľmi veľa nekoreferenčných zámen. No a týmito troma triedami sme vlastne pokryli 99% u angličtiny a 95% u češtiny koreferenčných výrazov. Tu nám práve vypadli, alebo tých 5% v tej češtine zodpovedá reciprocite a demonstratívu ten, ktorý sme pracovali. A to 1% v angličtine je reciprocita iba. Takže pristúpime k ďalšiemu kroku. Keď máme už definované tie triedy, tak teraz potrebujeme alignment medzi angličtinou a češtinou. Takže jednak môžeme pracovať s pôvodným alignmentom v PCEDT, ktorý je unsupervised s pomocou nástroja GISA++, ktorý bol pustený na povrchovej reprezentácii a potom projektovaný na takto gramatickú rovinu. Zároveň bolo použité ešte pravidlo, ktoré zarovnalo uzly, ktorých rodičia boli už alignovaní a zároveň tie dva uzly majú rovnaký funktor. Takže toto pokrylo veľkú časť nevyjadrených subjektov, ale zároveň veľmi veľa generovaných uzlov zostalo týmto ako nepokrytých, alebo sú tam nealignované generované uzly, alebo takže keď som sa tak na to pozeral, tak zistil som, že tá kvalita na tých zámenách, alebo aj zámena nie sú funkčné slova, ale z tohto hľadiska by sa tam dali zahrnúť, lebo práve sa menia tie ich, to, na čo sa v tej angličtine, z toho dvojazyčného pohľadu tie zámená sa môžu premeniať na podstatné mená, proste majú rôzne vyjadrenie v tom druhom jazyku, zatiaľ čo tie ostatné content words, tie autosemantické slova, majú jednoznačnejší ten preklad, takže ten alignment je tam o dosť kvalitnejší. Takže s touto motiváciou som navrhol nejaké pravidlá, ktoré sa snažia vylepšiť ten alignment pre zámena. A táto heuristika, alebo tieto pravidlá, jednak využívajú tie už vybudované vzťahy alebo vybudovaný alignment medzi tými autosemantickými slovami alebo medzi tými slovami, ktorým viacej verím. To pomocou toho nástroja GISA++. A takisto využívam vlastne zlatú anotáciu týchto gramatických stromov, hlavne štruktúru, ale takisto aj nejaké atribúty, napríklad funktory. Tieto pravidlá som vlastne vytvoril iba pre angličtinu, alebo nie iba pre angličtinu, pre anglické centrálne zámena a pre české vzťažné zámena. Zdali sa mi ako na začiatku tieto kategórie také najrôznorodejšie. Postupne sa to ale veľmi ako začalo komplikovať a tie pravidlá, hlavne pre tie české vzťažné zámená, už sú veľmi komplikované, takže usúdil som, že potom možno bude lepšie, keď pristúpime ako k manuálnej anotácii alignmentu, že to bude asi aj rýchlejšie a budeme mať tie data aj ako kvalitnejšie, alebo tie štatistiky. Takže my sme dvaja anotovali. A tie pravidlá na anotáciu boli vlastne, ak je tam v tom preklade nejaký priamy ten protejšek, tak
vytvoríme ako priamy alignment. Môže sa ale stať, že tam nie je žiaden priamy nejaký úzol do páru, ale môže tam byť, že tá syntaktická štruktúra sa zmení trochu, že v lokálnom alebo v tej oblasti je antecedent, ktorý môžem ako zistiť pomocou jednoduchého syntaktického pravidla. Tak vtedy sme určovali takzvaný nepriamy alignment, s ktorým ale ďalej nepracujeme, ale je v tých anotovaných dátach, takže dá sa to využiť pre budúci výskum. Ak tam proste je úplná reformulácia tej vety, alebo tam je na niečo sa to premieňa, ale ten antecedent je veľmi ďaleko, alebo že nie je to úplne dosiahnutelné pomocou syntaktických pravidel, tak to nealignujeme. Vlastne tú anotáciu sme takto, ten rule-based ten pravidlový alignment, tak ten nám poslúžil ako preanotácia, takže veľa už výsledkov nám stačilo iba skontrolovať, či to je v poriadku, ale niečo sme museli aj ako anotovať úplne od začiatku, alebo bez nejakej pomoci automatického systému. Takže všetky tie české a anglické inštancie zahrňujú okolo 3000, alebo je to 3000 inštancií, ale tým, že niektoré sa párujú na tie druhé, tak stačilo nám anotovať 2000 párov tých párov dvojic. Takže môžeme porovnať tým, že sme mali tie zlaté dáta na koniec toho alignmentu, tak môžeme spočítať, že aká je presnosť alebo aká je kvalita originálneho alignmentu na PCEDT a toho vylepšeného pravidlami. Takže pravidlá máme teda pre tie vzťažné české, že tu vidíme, že je tu koľko to je, 7, 5, 12%. percentuálnych bodov zlepšenie a centrálne anglické, takže tu je 7 percentuálnych bodov, ale zlepšenie môžeme vidieť aj na ostatných, na ktoré som necielil tými pravidlami, a to je práve spôsobené tým, že sa medzi sebou rôzne menia na tie druhé typy, a tým, že vylepším alignment pri anglických centrálnych, tak to ovplyvní české anaforické nuly napríklad. Je to o 3%, takže celkovo v priemere to zlepšenie toho alignmentu tými pravidlami bolo 5 percentuálnych bodov v oboch jazykoch. Tieto dáta sa dajú využiť potom, je to na malých datách, ale už z článku, ktorý sme mali na Kolingu, tam som natrénoval systém, ktorý využíva ako supervised alignment, je natrénovaný na týchto datách a vylepší to alignment pre celé PCEDT. Takže toto sa dá použiť. Vlastne tieto data síce sú malé, ale dá sa natrénovať supervised aligner, ktorý bude cieliť iba na tieto koreferenčné výrazy. Takže a ideme postupne, sa dostávame teda k tomu najdôležitejšiemu, alebo tomu výsledku vlastne tejto práce. Takže vidíme tu tie rôzne triedy. Pridal som ešte triedu other, to je vtedy, keď je to na niečo iné, sa alignuje vlastne. Takže sú tu tie centrálne zámena, anaforické nuly a sťažné zámena v češtine, v angličtine. A teraz nám budú pribúdať rôzne vzťahy. Takže začneme anglickými centrálnymi zámenami. Asi môžeš... Toto do spodne. Takže teďka budou příklady. Teď čísla, co napíšeli, teďka to ukážem na příkladech. A podíváme se na nejdřív. Jako takhle po skupinkách půjdeme od centrálních k relativním a anaforickým a k elipsům. Tak
Na co se mapujou centrální anglická zájmena, totiž osobní, posesivní a zvratná? Tak z toho je tabulka. Tohle jsou ta anglická zájmena centrální, která se mapují na různé typy českých. Jsme ještě rozdělili vlastně na podkategorie, alebo keď jsme si všimli, že jsou tam nějaké, napríklad toto sú tie centrálne anglické, ale už sme ich aj rozdelili v tejto tabulke na tie rôzne typy. A takisto tu sú vlastne rozdelené na rôzne typy. Takže to je to detailnejšie. Tady už je to, už jdeme na ty příklady, takže ty osobní se, anglické osobní zájmena se můžou v češtině projevovat jako česká osobní, anebo anaforické, anebo elipsy, kterých je polovina, víc než polovina, 57%, taky na demonstrativně, na ukazovací zájmena, na nominální fráze, anebo se nealajnovaly a v tom případě to jsou většinou ty pleonastické, anebo přeformulace. Tak příklady. Nejvíce jich se projevuje jako elipsy a z těch elips skoro všechny, 99%, jsou v subjektové pozice. Takže he left a message accusing, na to musím zvyknout. He left a message accusing Mr. Darman of selling off, out a zanechal zprávu. Ale zajímavý je, že z těch 14% osobních zájmen, které se zmapovaly na osobní zájmena, jsou sice samozřejmě nejčastěji v nesubjektové pozice, ale i z těch subjektových najdeme skoro třetinu. Takže a to jsou ty případy, kde vyjádření osobního zájmena v subjektu je podmíněno aktuálním členěním většinou, což je tady případ, that he and his aides were trying to the head of criticism, že on a jeho poradci se snaží. Takže taky je jich docela dost. Co se týká ukazovacích zájmen, tak to jsou většinou it a ten, až na jeden případ. Většina nezmapovaných osobních anglických zájmen jsou pleonastická it, která se v češtině explicitně neprojevují, a to je it wasn't known to what extent, bla, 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 nebylo známo a podobné případy. Dále přecházíme k posesivním zájmenům. Z posesivních větší skupina se mapuje na anglická posesivní, na česká posesivní, což je his na jeho, anebo na reflexivní, na zvratný posesivum svůj, takhle terminologicky správný, a to je případ while the book amply justifies its subtitle, zatímco svůj podtitul kniha dostatečně ospravedlňuje, tak v češtině, jako v angličtině není svůj, tak tím pádem svůj jako reflexiva se mapuje na svůj taky. Dále je zajímavý, tohle je docela lingvisticky zajímavá věc, jedna z několika, že posesivní zájmena anglická se často nemapují nikam v češtině, a to jsou často používaní posesiv v angličtině typu as a result of their illness, důsledkem nemoci. Tohle je časté používání posesivních zájmen v angličtině, včetně jako podmíněno taky tím, že v angličtině je gramatická kategorie určenosti, která není v češtině, takže čeština tam nemusí říkat nic, zatímco angličtina musí použít něco, a když nepoužije člen, tak použije třeba posesivní zájmen. No, jako je to, může to s tím souviset, jako o tom nevím úplně přesně, jestli o tom jsou nějaké velké studie, jako do toho jsme ještě moc nevlezli, možná bude.
a určitě bych se na to chtěla ještě dál podívat. Další zajímavá věc, sice ta tady v číslech marginální, ale přitom mi připadá zajímavá teoreticky, je, že posesiva anglická se mapují taky na osobní zájmy na česká typu, anebo reflexivní zájmy na česká typu si. Tak ten si je celkově zajímavý v češtině, to jsme si taky všimli s Jarkou, když jsme srovnávali konstrukce se zvratným zájmenem se, občas tam místo toho bylo si, a to se vždycky třeba mapovalo na ruštinu, zatímco si už zase ne, ale tak jako trošku částečně. Tak jako na jedné straně, na druhé straně v češtině jsou práce, které se věnuje častému používání dativního posesora, o tom myslím něco psal Markus Giger, Jan Křivan o tom psal diplomku, jako o tom jsou celkem výzkumy jsou a taky by bylo zajímavé se na to podívat třeba ve srovnání s jinými slovanskými jazyky. Na to se taky mapuje to anglické possessive občas. Další taková věc, kterou jsme potvrdili naším výzkumem, je queerkovo rozdělení těch zvratných zájmen na základní a empatická. Ty základní jsou, která se opravdu zvratná, a empatická se používají, Míšo, řekni, pro zdůraznění toho agence. Ano, to je už jako vlastně v té práci jsme jako toto, nie že objavili, ale jako vyšlo to z dat, že tie základné sa mapujú na české reflexiva, zatiaľ, takže himself na sebe, zatiaľ čo tie zvýrazňovací emfatik sa vyjadrujú inými prostriedkami, takže na, hlavne použitím buď sám alebo samotný. Takže to je napríklad ako, tu je napríklad si myslím, že ten alignment automaticky delá hodne chýb, ako nie je to moc častý prípad, ale je to zrovna dve úplne odlišné použitia rovnakého vlastne reflexiva. Tak, teď jsme skončili s centrálními zájmeny v angličtině a přecházíme na to, kam se mapují centrální zájmeny česká. Tak to je to, co nám teďka vyšlo, že centrální anglická... Sorry, proč mi to takhle nejde? Centrální zájmena anglická se mapuje na centrální, na nule, na elipsy, anebo na něco jiného. Tě hrubka čiary je poděl a vlastně toto je, že, sa to, že to nemá žiaden protějšek v češtině. Jo tak, aha, co jsi říkal, co to byla ta nožička. Takže teďka jdeme na to, na ty centrální česká a na co se budou mapovat. To je zase tabulka česká zájmena osobní, posesivní, svůj a zvratná, a to je to, na co se mapují v angličtině. Takže podíváme se na ty osobní. Osobní se většinou mapují na osobní v angličtině, ale to číslo, kdy osobní česká zájmena se mapují na anglické nuly, pořád ještě není zanedbatelný. Je to 10% případů a celkem zase jako není to úplně zanedbatelný. A tohle se stává většinou, když... je to v případě, když jsou přeložený nefinitními klauzy taky. Takže a v tom případě ty aktory nemůžou být aktory, ty argumenty nemůžou být na povrchu vyjádřeny, zatímco v češtině ano, když je v češtině pasivní konstrukce. Posesiva se mapují na posesiva ve valné většině případů, ale zajímavý, je to jenom takový zajímavý případ, že občas, když se tam nemapují, tak mapují na něco jiného a třeba na určitý člen. A je to taky k otázce existence kategorie určenosti v angličtině a jiné existence v češtině, takže občas to, k čemu angličtina používá člen, čeština hledá něco jiného, například posesivní zájmeno.
Reflexiva, to je ten případ s tím si, to už jsme vlastně tomu o tom mluvili u angličtiny. A výsledek máme takovou tlustou čáru, která spojuje centrální a centrální v češtině. A taky malinko centrální se odráží na anaforické nuly, ale zase míň než centrální anglické se odráží na anaforické nuly v češtině. Takže vidět, že vlastně ty české centrální znamena jsou dost jednoznačnější, alebo jednoznačnější se mapují do té angličtiny jako ty anglické, které je to jako hodně pestré. To úplně tenké nožičky. A teďka půjdeme na ty vztažné. České vztažné znamená. A začneme z českých, protože je tam více možností. Je to první? Nevím, proč mi to furt takhle skáká? Já se netrefím tím prstem. Tak to je tabulka, kam se mapuje česká vztažná na angličtinu. A tady jsme rozdělili což a ostatní vztažná, protože což většinou vztahuje k celé větě a ostatní vztažná spíše k jmenným frázím. Což je taková, jako taková spojka, která zase není v angličtině, takže se mapuje nějak úplně na jiné konstrukce. Nejčastěji se spotkáváme s mapováním na apoziční konstrukci. Tak, což je v případě, akce včera uzavřely na $28, což je pokles o 12% centu. Tak jako tady je to v podstatě čárka v angličtině. To jako, si myslím, že je to dost ovlivněné aj směrem překladu. Že to išlo z angličtiny do češtiny. Keď v tej angličtine použili tu, tak teraz už je ťažko ako to preložiť, tak sa tam vlastne pridalo to co. Je otázka, či by sa, keby ten preklad bol opačný z češtiny do angličtiny, či by tam použila sa tá apozice. Myslím, že skôr by to zvádzalo ako k použitiu práve which alebo niečo takého. Takže myslím, že tým je ta statistika trochu ovplyvněna tím směrem překladu. To je celkově ovlivněno. Prostě když mapujeme prostředky anaforické, tak jako musíme pořád pamatovat, že je to překlad. Sice tady jsme ještě pořád tak jako docela blízko u gramatiky, tak ještě můžeme říkat něco o tom, že češtině odpovídá něco anglického, angličtině něco českého. Ale jakmile odcházíme trošku směrem k textové koreference, tak opravdu hodně, hodně pamatovat, že je to překlad. Takže tím pádem v podstatě skoro nemáme paralelní data, na kterých bychom to mohli analyzovat. Vždycky to bylo hodně přeložené. Tak to je jenom znázornění té apoziční konstrukce té předchozí věty, která teďka byla uvedena. A zase... To zase skočilo. Tak, vztažné k vztažním. To je takový úplně standardní příklad, když vztažné prostředky typu který odpovídají anglickým prostředkům typu který. Akorát v angličtině mají na to that a which a takové jako ty WH slova. Těch je více než nebo kolem 50% případů. Chceš k tomu ještě něco? O, tak v češtině je takisto tě jenž na to, takže... Jo, vlastně. Ale docela hodně případů, skoro čtvrtina, zájmen relativních českých, se v angličtině odpovídá nule. A na to jsou dvě příčiny, nebo jako to jsou dva typy případů. První věc, když tam ta vztažná věta je, akorát není to zájmeno, prostě se v češtině, teda pardon, v angličtině se vztažná zájmena mají tendenci se vynechávat, to je případ ten zero relative, a to je otázka, na níž nemůže někdo odpovědět. A that's question is Germany can't answer. So, a na druhé straně to jsou jiné typy překladu, když vztažné větě v angličtině odpovídá nefinitní klauze v češtině nefinitní klauze v angličtině. Takže he left a message accusing
Takže ta message, že je tam vlastně core, alebo a je tam přeložený zero. Do češtiny s pomocí relativní vztažné věty. Tak. Další docela veliké číslo je nezmapovaných vztažních českých prostředků. A to jsou v podstatě takové překlady, které nejsou přeloženy jako věta, ale jako nominální fráze. Nominální fráze, jako modifikátor. Takže nebo spíš naopak, že nominální modifikátor, který je přeložený do relativní klauze. Toto je zrovna ten prípad, kedy sme učovali práve tie nepriamy alignment, pretože myslím si, že môže nám to dať informáciu, keď vidíme v angličtine, že je tam ten, že vlastne tá vzťažná veta je preložená iba modifikátorom, vlastne ten rodičovský úzol je zároveň antecedent, alebo väčšinou býva antecedent. Takže to nám môže dodať informáciu pri rozpoznávaní českej koreferencie vzťažných zámek, ktorá sa nie je až tak ťažké ju rozpoznať, ale môžu tam nastať chyby a toto by nám mohlo ako dodať nejakú informáciu navyše. Ešte ďalšia veľká skupina, ktorá sa vyskytovala dosť často a se ktorou sme na začátku tak ako docela museli poradiť, sú otázací a fused, to bych nevěděl, jak preložiť, se překládá do češtiny. Je to teda na příkladoch, teda první je fused. Byly tam zahrnuté právě tím, protože máme ty kategorie jsou definované jinými prostředkami jako koreferenciou, takže toto jsou zrovna ty otázací a ty fused zámena, ty nemají antecedenta. Takže vidíme na prvom príklade there is plenty of work to be done on what we have, takže to je práve fused, kde ten antecedent je sfúzovaný s tým relatívnym zámenom. A tázací je it wasn't clear when we'll resume, ten štandardné tázací. V nepřímých otázkach. Mohlo by byť ako tázací aj v otázkach, ale aj v nepřímých otázkach. Tak. Přímých jsme se nedívali. Jsou tam v datách asi je přímé otázky. Takže tam iba možno, ještě se prosím tě vrát, že právě tě fused se dost často do češtiny překladují jako korelativní pár, to co. Myslím, že na to pak máme ještě slide s tím korelativní. Možná až jdeme potom ten další směr, tak to tam budou ty korelativní. Takže teď ty anglické vztažné věty, které se mapují na české jaké. Tak anglické zase jsme rozdělili podle toho, které mají vztažné zájmeno that, WH, words vztažná, potom ty otázací a fused, a ještě jedna skupinka, o které pak řekneme, to bude slide, která je v podstatě spojka podřadicí spojka. Takže napriek tomu, že som sa snažil vyradiť tie podradiace, ale to pravidlo ako nefunguje úplne 100%, takže nejaké podřadicí spojky boli zahrnuté. Tam zůstali a z toho potom je to číslo, ale v podstatě by se to mělo vyloučit. Jo. Tak ty nejčastější, to jsou ty normální vztažné na vztažné, 68% případů. Zajímavý je, že z těch anglických tázacích a fused skoro polovina, trošku méně než polovina, se překládá do češtiny jako korelativní konstrukce. Na to by se taky jako chtělo podívat lingvisticky, protože používání velkého počtu korelativních konstrukcí se docela spojuje s jazyky z kategorie členů. Tak jako celkem, jako nevím, docela jsem o tom četla, ale jako nevím, vždycky mě zajímalo, jak to souvisí, ale prý to nějak souvisí. Tak v češtině těch korelativních párů je opravdu docela hodně. Other jsou ty proč a jak, který jsme v češtině nezačlenili a proto se tam takhle, proto se dostali ty páry do other.
A to je ta skupinka s WH slovy, které se překládají jako podřadici spojka, a která by měla být vyloučena, ale automatickým způsobem se to celé nepovedlo, tak z toho vznikla ta těch 16 případů. Já jsem aplikoval vlastně pravidlo iba na that, podřadici that, na tě WH pronouns, tam žádné pravidlo, které by vylučovalo podřadici konstrukce, nebylo, takže v tých datách je to zahrnuté, no. Ale zase dáva nám to informáciu vlastne aspoň, že ako to do budúcnosti vyradiť, možno, že tam ako nájdeme nejaký hint. Tak, teďka máme hotové centrální a vztažná. A jdeme na anaforické nuly. Anglické. Anglické anaforické nuly kolik v třetině případů, nebo trošku míň, se mapují na české anaforické nuly, potom se mapují na vztažné věty české, to už jsme trošku ukázali, a ještě jich docela hodně nejsou vůbec nějak zmapovaný. Tak to nejčastější jsou nuly, a to jsou různé argumenty rekonstruované většinou, které odpovídají mezi sebou a tím jsou zalajnované. Ty vztažné, to jsou to accusing, ve které, těch je docela hodně, to už jsme říkali, okolo 10%. A ty, které nejsou zmapované, tak jak jsme vlastně viděli těch 263 zero, to zero zmapovaný, tak tohle je to, co se povedlo. A těch 329, to je těch, který se nepovedli, tak nějak napůl technický prostě. Buď mají jinou argumentní strukturu slovesa, česká a anglická, nebo je to reformulace v češtině oproti angličtině. Občas to má taky technické příčiny, například modální slovesa v angličtině mají vlastní úzel na tektogramatice, zatímco v češtině nemají vlastní úzel, takže tím vzniká aktor u publish ve větě I want to publish, zatímco já chci vydávat, aktor tam žádný aktor nevzniká. Si myslím, že vzniká. No je jedno, prostě jeden aktor navíc. Je tam jeden aktor a v angličtině jsou dva vlastně. Jo. Myslíš, že u want? Jako publish bude viset pod want? Ne, jako want má I. No to je jedno. Jsou tam... No prostě vzniká tam jeden aktor navíc, který není zalejnovaný, a tím jich vzniká docela hodně, protože modálních sloves je taky hodně. Takže to je tohle. Teďka se podíváme na češtinu, na české elipsy, které se mapují na angličtinu. Tady vidíme, že taky hodně jich se mapují na anglické nuly, ale taky na osobní zájmena, to jsou ty subjekty především. Kromě těch, a to číslo už jsme vlastně ukazovali někdy předtím, když jsme mapovali česká osobní zájmena. Taky tady vznikly první a druhé osoby, protože v češtině, co, jak vlastně vznikly, jsme je nevěděli. Jo, zero, protože to jsou nuly, takže docela hodně českých elips se zmapovalo na anglické osobní zájmena. Vlastně pravidlo na určování zero jsme mali iba perspron, telema je perspron alebo core, takže tie zeros, které byly na prvé a druhé osoby, tak byly zahrnuté tiež. Takže jsou tu v speciální kategorii. Tak to je ta standardní typická subjektová nula. To jsou ty první, druhé osoby, nemáme pasivní čtenáře, které se bude v angličtině mapovat na první osobu. A tím bychom měli ty nuly, takže v podstatě už to máme celý, že jo? Kompletní obrazek. Kompletní, no. Takže všechno se kříží, všechno se mapuje na všechno, no ne, úplně všechno na všechno. No tak nejzajímavější právě jsou tě, jako podle předpokladu, asi tě anglické centrálné české nuly a tě české vzťažné zámena. No a zajímavé jako je aj to, že koľko veľa vlastne je nezmapovaných u tých nul, ale je to takto zaujímavé, ale keď sa pozrie človek do tých dát, tak to nie je až také zaujímavé, lebo sú to naozaj skôr technické, anotačné rozdiely, takže nie je to niečo jazykové. No už tu všetko všetko stíhame. Tak k tomu discussion už sme skoro všechno říkali, jenom těch pár zajímavých výsledků. Za prvé s tím svůj a byl,
Tak jak jsme tam ukázali příklad s tím via illness a důsledkem nemoci, taky je úplně možné tam to svůj dodat. Takže tento typ je lingvisticky zajímavý a srovnávání v těch protějšků, že dát nějaký důsledky. O těch posesorech, to jsme taky už říkali. A tady, ta pleonastická, jakože v češtině pleonastická z hlediska vyjadřování přivlastňování. My jsme měli to via, který je v anglické větě, se mapuje na svůj. Ale může, jako pokud by tam ten svůj nebyl, že by se mohlo taky zmapovat na ten na to reflexivum, že my jsme měli odpověď, jako z těch párů jsme měli páry si na via a svůj na via. A ten svůj na via je původní a ten je primární. Ale v české větě se může vyjádřit zároveň oba ty přivlastňování. A tím je čeština v jistém smyslu vlastnější než angličtina. Taky je lingvisticky známá věc, absolutně přijaté, jasná, že čeština je prodrom, zatímco angličtina není, tak tím mapování nul je jasný, na jako české nuly se v hodně případech mapují na anglická osobní zájmy. A je důležitý taky faktor přeloženého textu, to už jsme trošku taky říkali, že opravdu všechny věty v PCEDT byly přeloženy věta po větě, s tím, že anotátoři měli za úkol překládat co nejblíže k textu anglickému. Tak může to znamenat v několika z těch typů, co jsme teďka procházeli, vliv angličtiny na český překlad. A ještě víc to bude vidět, když se díváme na koreferenci textovou, kterou jsme tady nebrali. Takže jdeme do finiše. Tak já to celé zhrněm. Jednak jsme se zamerali na alignment, takže vylepšili jsme alignment pomocou pravidlového systému, souboru pravidel, alignment teda koreferenčních výrazů. A takisto sme vytvorili manuálnu anotáciu elementu, ako som spomínal, ktorá môže byť potom využitá na natrénovanie systému pre zlepšenie elementu na celom PCEDT. To je jedna aj z, myslím, že do budúcej verzie PCEDT by sme to chceli vylepšiť alebo pridať. A videli sme ako celku vyčerpávajúcu alebo širokú analýzu tých vzťahov, mappingov, alebo ako sa vyjadrujú české na anglické a naopak, koreferenčné prostriedky. No a na tú future work, alebo práca ďalšia, jednak je to, ako som spomenul, zlepšenie toho alignmentu v PCEDT. A ďalšia zaujímavá vec, ktorú sme ešte v tejto štúdii nezahrnuli, ale bolo by zaujímavé pozrieť sa na antecedentov tých v češtine a v angličtine a ako sú tí antecedenti zelenovaní. Lebo častokrát myslím, že aj v tej prvej úplne príkladovej vete, ja teraz poviem úplne na začiatok, asi teraz to bez toho. No, ukážeme si to na konci, ja to najprv to ešte poviem, že posledné dve motivácie sú vlastne z toho spracovania prirodzeného jazyka, ako som hovoril na začiatku, jednak pre coreference resolution, ale takisto pre preklad. No, takže ešte na ten prvý príklad, ja si myslím, že tam práve ten antecedent je iný, aj keď ako teraz si nie som istý. Tam s tým using, mám pocit, že to bolo, že it switched to caffeine-free formula, že jednak to using, myslím, že jednak nie je úplne jasné, že či to using je k tej formule alebo k tomu it. Takže, a mám pocit, že v tej angličtine je ten antecedent k jednému a zatiaľ čo kterou je toto jasne na recepturu. Takže v tej angličtine to using, ten core ide na it. Zatiaľ, čo v angličtine ide na recepturu. Takže tu je zrovna ako
ale možno to vzniklo, že je to vlastne ambiguentné, toto, že k čomu vlastne, aký je ten antecedent. No, tak to by bolo tiež zaujímavé sa pozrieť na tieto prípady mappingu. Dobre, ďakujem vám za pozornosť. Na konci je zoznam literatúry, čo som. Osobní zájmena anglická v subjektové pozici se někdy nevypouští v češtině, ale jsou tam přítomná, že je to kvůli aktuálnímu členění, tak jenom mám pocit, že zrovna v tom případu to bylo z jiného důvodu, tam to bylo kvůli tomu, že to bylo v koordinaci on a jeho poradci a v tom případě se to nemůže vypustit asi z gramatických důvodů a máme to tak tady v Tecto MT naprogramovaný, že se tam nevypouští. Jo, díky. Další dotaz? Mně tam něco nesedí, ale nevím přesně, co v té definici těch WH relativních a nerelativních. Vy jste ze začátku jakoby vyloučil nějaký český kdy a kde, jakože to nejsou relativa. Je to také technické, lebo vlastně určoval jsem to pomocou morfologického tagu. A morfologický tag je VH alebo VP, WP, to jsou vlastně pronouns, a tieto jsou WD, čo jsou vlastně VH adverbs. Takže preto jsem jako nechcel som hovoriť, že jsou to pronouns, ale jsou to jako adverby. Čili v češtině a v angličtině dostanete jiný tag? No ten tag, tam je iný tag set úplně, takže vlastně... No, protože mně se zdá, že zrovna tyhle by se měly chovat stejně. Oni jsou jednak vztažný, jednak uvádějí vedlejší větu. A že to how, where, when, že by to mělo být stejný v češtině i v angličtině. Ale to je možná z hlediska mý špatný tvorby anglických vět. Já to asi překládám. Nemáme tam právě rozlišené, v té tabulce české nebylo rozlišené, tam jsme mali iba což a ostatné. Což? No teraz si právě nejsem jistý, či tě když a kde dostávají jiný tag, jako ak by dostávali jiný tag. Když ne, ale kde? Kde a kdy. Kdy? Jo, pardon. No ako dalo by sa to tam určite zahrnúť, ako už minimálne pomocou, že pozriem sa na lema, že kdy a kde a tie vylúčim z tej kategórie ostatné a vytvorím novú kategóriu a vtedy by sme asi videli, že sa mapujú tak, ako vy hovoríte, na tie VH adverbs. A ještě jednu otázku pro mě bylo překvapující to, že Aňa říkala, že je čeština víc pleonastická než angličtina, protože když zase z hlediska tvůrce, který horko těžko tvoří anglický texty, se mně zdá, že furt musím někam něco vsouvat, co by tam v češtině nebylo. Ale vy říkáte vlastně, že jste došli k opačnému závěru. A takový zrůdy, ale jako jsou v češtině, takový ty dativy, děti nám nechodějí do školy, tady nám neparkujte, to by v češtině, v angličtině bylo vztažný, teda kdyby se to vůbec říkalo takhle, tak by to bylo vztažný zájmeno, naše děti nechodí do školy, děti nám nechodí do školy, je blbost, ale a tam by... A spíš mě zajímá, jako z toho mě napadly, že ty reflexivní dativy, že by se chtěli podívat trošku do detailu. Jako, určitě nechci tvrdit, že čeština bylo nesmíštější, to opravdu ne, protože naopak angličtina to possessive to vyjadřuje gramaticky daleko víc. Děkuji. Jenom ještě tam k tomu příkladu, jak si ve své zemi můžou připomenout, tak tam mně přijde, že prostě jenom čeština tam má sloveso, který má o jeden argument navíc v podstatě. Že můžeš připomenout něco někomu nebo sobě,
A v angličtině tam je recall, který tak nějak samo předpokládá, že připomínám sám sobě. No, ale jako přijde mi, že je to tím, že prostě v češtině to sloveso takhle funguje, zatímco v angličtině jsou dvě různý slovesa. Ale takový sloves je strašně moc, dej si prostě i to dát si něco, jako k jídlu, tak ono i tam je v podstatě jakoby argument. Je to právě jako takový ten nešťastný případ, který je na takové škále, že na půl argument, na půl není argument, a tak nějak jako pořád prostě jede někde mezi tím reflexivem a argumentem a jako mohla, někde končí. Jako, mohla bys říct, že to je prostě jako reflexivní sloveso připomenout si a potom no, to bude taková nějaká částice tam někde. Tak jak kdy prostě, jako zase některé si se připojí úplně na cokoliv, když je, jako to jsme právě, co jsme dělali si jako, že když se na nějaké sloveso nadáš předponu po a k tomu dáš si, tak to tam si můžeš dát úplně skoro vždycky ke každému slovesu. Si, jo, no to, a to už je zase něco úplně jiného, jako to už je jako ještě dál od toho argumentu. Tak je to prostě zajímavé. Jo, to určitě. Jenom můžu ještě jednu? Nebo já bych měl ještě jednu věc, která s tím nesouvisí. Jenom k těm korelátům, že vlastně mám asi podobné pozorování, že v češtině mi přijde, že jich je hodně, jako, nebo víc, než by člověk čekal. A zároveň si taky myslím, že to může být artefakt toho překladu, že často pro toho překladatele je nejjednodušší přeložit to tak, že potom tam vznikne ten korelát. Jo, to určitě, to jsme právě viděli na některých... No to právě tím, že se mění to fused, které v češtině jako je dost těžké někdy vyjadřit, tak se to použije, najjednoduše je právě použít ten korelát. A taky mně přijde, že ty koreláty jsou hodně jako věc psaný češtiny, že no, mluvený se tolik neobjevují. Takový to na to, že nadměrné použití korelátu není úplně vždycky vhodné a odráží právě překlad z, ale zase když ty čety angličtině, to není korelát. No, jako nevím, každopádně je to hrozně zajímavý téma a myslím si, že by se to ještě mělo nějak zkoumat. No já se můžu jenom připojit, že to je hrozně zajímavý téma a evokuje to takový různý poučky, které anglisti dostávali, nebo překladatelé dostávali, anebo si třeba četli v některých starších pracích o srovnávání češtiny a angličtiny. Takže například jedna z věcí, to je vlastně takový, myslím, že výraz a velký zájem Josefa Vachka bylo tvrzení, že angličtina je kondenzovanější než čeština. To se vám tam ukazovalo v mnoha případech, když tam v angličtině jste měli nějaký ingový tvar nebo něco prostě jenom jako jmenou frázi v podstatě a v češtině jste to bylo rozvedený do věd. Tak to myslím, že jako potvrzuje tuhle tu tezi a bylo by hezký jako v té, kdybyste to někdy dál zpracovávali, tak v té teoretické části tuhle tu tendenci angličtiny zmínili, protože ta se vám tam odráží na různých místech. Aha. A pak ještě mě nad tím napadlo taková věta, která se tady traduje, já nevím od koho, ale zase to, co jste tam měli, potvrzuje, že Angličani si sundavají nebo smekají své klobouky, take off their hats. Češi, teda je tam to si, že jo, sundavají nebo já nevím, jak se to řekne, ale byl by tam taky singulár klobouk, kdežto v té angličtině bude tam mít ty klobouky, ale jde o to své, že skutečně v té anglické větě tam bude zřejmě to there, i když tady Jarmila mě se ptala na tu první větu, jestli je to tam v angličtině povinný, já jsem na to odpověděla, že si myslím, že povinný zrovna ne, ale že se to tak užívá. A to, co říkal, to, co jste říkala o něho, že to má souvislost s tím, že v angličtině je kategorie určenosti, tak myslím, že to je,
ta souvislost opravdu je, že prostě tam v té angličtině by ta určenost nějak chyběla. Jinak s tím aktuálním čtením děkuju, protože to bych tam bývala k tomu taky poznamenala. A to, co jste tady zdůrazňovali, já taky si myslím, že je potřeba to při tom z vašem zpracování zdůraznit, že vlastně vy se tu koukáte na jeden směr, to je překlad z angličtiny do češtiny, jestli tomu dobře rozumím, čili tento směr a pak to zkoumáte ve dvou směrech, že jo? Ano, takže pak ten jeden směr prostě vám tam může nabídnout, nebo jak to mám říct, ovlivnit to vaše zkoumání právě v tomhletom jednom směru. No, určitě by bylo zajímavé se na to pozrieť jako fakt z toho opačného směru, že či by vyzeral ten obrázok podobně. No, ale zase jak, to bychom měli přeložit. No, data české, to by muselo přeložit PDT české do angličtiny, no. No. Ale a nebo se podívat na anotovaný korpus toho, jak to máte, vy to dělali z angličtiny do češtiny, tak na český korpus, na ty prostředky, které vám tam vycházejí, podívat se, jak ty prostředky v té češtině se chovají, jestli kolik jich je, převažujou, nepřevažujou ve srovnání s jinými. Nevím, jestli by to něco užitečného přineslo. No. A jestli můžu ještě odpovědět s tou kondenzovaností, jako v tomhle, jak jsme ukázali, tak z toho to opravdu vyplývá. A ještě když se podívám, my jsme teďka srovnávali v jiném trošku směru tyhle ty data ještě s ruštinou. A ta ruština vypadá, že ještě je kondenzovanější. Jak vlastně ty jazyky používají ty participiální konstrukce a nefinitní konstrukce, tak jakýkoliv jazyk těch konstrukcí používá hodně a v živém jazyku, tak tím pádem hned se tam řeknou objevuje, jakože to není až tolik vlastností té angličtiny, ale opravdu jazyků, který používají nefinitní konstrukce. Asi. A ještě s tím, s tou účinností layer a obligatorností v angličtině a to kategorie určitosti, tak tady je zajímavý, že tam místo toho se dá vlastně dát určitý člen víceméně, že jo, jako, nebo jsou místa, kde se místo possessive dá dát určitý člen a význam se nezmění. A zajímavý, že když potom dělají anotace korpusový, anglický v textu nebo jiných jazyků, sorry, tak oni tam potom anotují koreferenci, pokud je tam určitý člen, a neanotují, pokud je tam přivlastňovací zájem. A tím je tam potom nesrovnalost těch anotací, protože oni potřebují nějaký formální důvod, co anotovat a co neanotovat. A ten člen je a to přivlastňovací není. A tím potom může vznikat tohle tam trošku nesrovnalost. To je jenom k těm korpusům máme znovu. Ne, když se dělá jména koreference a anotace jména koreference, tak když je tam building a ve building, tak to se anotuje, protože tam to má prostředek. A když je tam building a his building, tak to se nedělá ve všech approaches, protože to his už nemusí tu určitost dát. Taková nevýhoda, aspoň jedna, protože jinak my máme sami nevýhody, při anotaci koreference, jak nemáme to určitě ten člověk. Tak. Vrátil z Portugalska nedávno, tak vám řeknu něco o portugalštině. To mě hrozně zaujalo, jak se říkali o té hypotéze člen versus posesivnost. Já jsem si to do úplného nedávna myslel taky, že se to tak nějak vlastně vzájemně zastupuje. Kromě portugalštiny ovšem, která naopak prakticky zásadně má všude člen a včetně před přivlastňovacími konstrukcemi, včetně pozice před přivlastňovacími konstrukcemi. No, u se ukasa třeba tvůj dům, by ten člen tam je. Může to být z jiného důvodu, protože oni mají silný mechanismus kontrakce předložek a členů, a když by tam ten člen nebyl, tak možná by to chybělo, to nevím, to já latinsky neumím, tak to nedovedu vůbec jako odhadnout, odkud to přišlo, ale není to jakoby, že by to bylo nějak frazeologicky omezený, prostě
prostě defaultní je, že tam ten člen před přivlastňovacím výrazem vždycky je. Potom... Může být jako určitý nebo neurčitý? Myslím, že jo, jo. Obou pár. Jo, takže ta determinace se tam nějak jako sčítá a není to ani, že by se mohl nějak systematicky vypouštět, nebo že by to bylo stylistický, prostě z gramatiky to tam téměř vždycky je. A potom další zajímavost, že vy jste říkali, že v těch, při přechodu těch neurčitých klauzí na ty finitní do češtiny se tam přidává to zájmeno, tak v portugalštině mají ještě osobní infinitivy, kde ten tvar toho slovesa je infinitiv, nebo nějaká jiná podivná forma. A ten subjekt tam může být nebo nemusí. Já jsem o tom taky nevěděl, že je nějaký mezistupeň. A další věc, která by vám zkomplikovala, nebo zešířila by se ta čára mezi osobními zájmy v češtině nebo v angličtině a jo, a těmi other, tak je honorifikační konstrukce, jejich nejvyšší stupeň zdvořilosti, kde ani není to onikání, ale je tam ještě, že tam musí být vyjádřený substantivum jako o senior nebo seniora. Jako česky, když by se řeklo, pán si přeje, pán chce. To je polský. Jako v polštině. Tak to je jenom pro zajímavost. A potom, jak jste mluvili o tom poměru těch gramatických a textových koreferencí, tak myslím, že v češtině to je trošku třeba důsledek umělého zásahu vybití přechodníků, jako nezáměrného, ale byl tam, tak jak tu příhodu znám já, tak prostě v okamžiku, kdy se ty přechodníky zesystematizovaly a všichni se báli, že udělají chybu, tak tím jako vyhnuli, systém přechodníků byl velmi živý v češtině, takže nemusí to být nějaká jako jazyková univerzálie, ale opravdu zásah snaživého puristy jazykového. No, to by bylo zajímavé to třeba srovnat, nevím, s polštinou, nebo mužickou srbštinou, nebo něčem takovým jako blízkým, nebo nevím, v slovenštině jsou taky stejný. Jako přechodníky celkově, no, ale nevím, či zahynuli, ale nezahynuli. Poslední poznámka, se mě to hrozně líbilo, jak to máte systematicky zpracovaný. Děkujeme. Já teda ještě nechtěla jsem, ale můžeš tam dát ten další snímek? Ten další. No, tady, když jsme se teda bavili o tom their illness, já si nemyslím, že tady, kdyby se dalo určitý člen, že by to bylo to samé. Já naopak tady to tady chápu jako velmi neurčitý. Jo, tady, kdyby se tam dala the illness, tak je to bude důsledek nějaké konkrétní nemoci, který měli všichni ty lidi, kteří ztratili ty výdělky. Když tam řeknu their illness, tak to jsou různý nemoci, prostě, které měli různě. Takže jako nemyslím si, že... Samozřejmě, ale jenom chci říct, že to tady několikrát padlo, že, je to, že se substituuje posesivum za určitý člen, tak tady si myslím, že by to zrovna nešlo v tomhletom případě. Ale spíš tendence k tomu. Jo, to jo, ale že to tak není... Já, mě to samotnou překvapuje, protože jsem si to taky jako myslela, ale tady v tomhletom případě si myslím, že zrovna by to nešlo. Teda. A pak jsem měla nějakou připomínku ke slajdu číslo 47, ale už vůbec nevím. Jako. A tak už to nechte, už je hodně. Ale to tam ještě doklikám, ale... Ale jinak tam to... Třeba si ani nevzpomenu. No. Jo, že tam máte mít na níž zase, ne na níž. Ještě raz? A má zase čárka na níž, může východní Německo odpovědět. Máte rádi čárky. Ale to je zase... Prostě je taky to důsob, kterým se na nemoci zatím nemá víc čárky. Jo, že nejenom ty čárky na těma písemkama. Ty čárky na očekou. Tak jo, takže jestli nejsou už ráda. Děkujeme.